Hey, už přestaňte, vole, lidi. Už jste úplně vymaštění v těch hlavách, vole. Ta závorka, uzavírací hrana, ta závorka, uzavírací hrana, ta závorka, uzavírací hrana, ta závorka, otevírací hrana, ta závorka, Shift a Enter, vole, už nemám. Myslím, lidi, vole, že už jsem skončil, vole. Já už ani nedostanu na Minecraft, protože mě už, to byla moje poslední, vole, kancelářská klávesnice. Já si musím mít zítra koupit novou, vole, v pondělí. Headshot jsem do toho dal, headshot! Teď tady mám všude ty mrtky, vole, to budu uklízet, vole, dva roky budu uklízet. Já už nemám na klávesnice, vole, pomalu, já už nemám peníze, vole, mám málo peněz. Moment, pojď.